O první květnovou sobotu patřilo jeviště divadelního sálu kulturního a společenského střediska Vltava mladým baletkám. Krásné držení těla, pěkná postava, nápadité kostýmy, příjemná hudba a pohyby tak ladné, až se tají dech. Takové pocity provázely návštěvníky tanečního koncertu, pořádaného tanečním a pohybovým studiem pro děti pod vedením Zuzany Štarkové. Ne každý má k dispozici pro balet, ale i s trochou nadání a velkou porcí píle se dá pod dobrým vedením udělat spousta práce. Dívky, které navštěvují taneční a pohybové studio Zuzany Štarkové 6 let, tedy od počátku jeho vzniku, tančí už skoro jako opravdové mladé tanečnice. Mladší absolventky je pomalu dohánějí. A proč ne? Vždyť studio vede absolventka státní konzervatoře, dlouholetá solistka státního divadla v Ostravě a Laterny Magiky v Praze. Podle paní Štarkové udělala děvčata od nesmělých prvních krůčků ohromný kus práce. Každým rokem se naučí ve studiu mnoho nových prvků, jejich zvládnutí znamená pro každého hodně snahy, vůle a odříkání. Lekce jsou zaměřeny na pohybovou taneční průpravu klasického, lidového a moderního tance. Důraz je kladen na správné držení těla, rozvoj rytmického a hudebního cítění. Do tance jsou vkládány baletní prvky. Samozřejmě tréma při vlastním představení na jevišti udělá své a zapříčiní i sem tam nějakou tu chybičku. Přesto jsou tato dívčí baletní vystoupení velmi půvabná. Také na letošním tanečním koncertu byly dětské taneční sestavy prokládány vystoupeními profesionálních tanečníků. K vidění byl nejen moderní scénický tanec, ale také temperamentní tance z jihovýchodního Slovenska, verbuňk, čapáš a čardáš. A proč jsou kralupské taneční koncerty tak oblíbené? Asi proto, že dívky tančí s nadšením. Vždy se velice těší na okamžik, kdy své umění mohou předvést rodičům, známým a kamarádům. Těm se jejich vystoupení velice líbilo.